Ježišmane, který to bylo? Co děláte v kanclu? Co? Myslím, že teď je Tomáša. Co tady sakra děláte a my? Musíš dát to intro. Nechci hrát tohle tu hru. Chceš tu hru hrát? Já jsem si tě sem přizval, protože jsi prostě můj kamarád. A nejseš tady v tom vůbec nuceně. Ustěň se. Ustěň se víc. A čo mě to bude? Tak. Tak jsou všichni teplý, nebo nejsou? Já nevím, teplý. Uvidíme. Pokračuj. OK, then I'm gay too. High five. Víš? Kámo, je to úplně jednoduchý být gay. V téhle době, kdy přijdeš. Hej, jsem teplý, high five. Já bych ti dal high five, ale teď bych ti řekl, že jsem gay. High five. High five. Já nevím, jestli tuhle souhru chceme točit, kámo. Jo, jo. No, ale já to asi nevylezu. To vylezeš. Jo. To ono. No, proč to nic musíš je? pohledem manipulovat a on tam nějak jako vyleze. Já nemám už volnou ruku na to, abych smačkal Ačko. No, no. To je ono! To nefunguje! To je ono! To nefunguje! To už to nejde! Jo, počkej! Jo! Já ti pomůžu! Já ti pomůžu! Neošáhávej mě! Ho! Pane bože, nejde tady někde styk? Vrať mi ty kazetky, dětku! Na to už je pozdě, červe! I kdybych stokrát chtěl, už jsem je otevřel! A neřvi na mě, debile! To je geniální hra. Co? To tam bylo? Co? Co se to stalo? Co, pane bože? On mi právě řekl, abys neřekl, že jsem škrt, tady máš příspěvek zasloužený a dal mi 500 korun! Nepracuju, podnikám. Cože to není zasloužený, dej mi taky něco! On mi dal 500 korun! Co? Hello my friends, this is a video of me drinking tea. As you can see, I have a really warm tea right here. And you can drink it with me, my friend. Zahraješ mi do toho Tokyo Drift hudbu? Pojď, dej! Zahraješ jí? Přesně tu, přesně. If you see me, then you mean me, then you know you have to go! If you... Můžeme tím vjet do toho lesa, nebo tam bude nějaký okraj mapy. Co se vlastně stane? Jaký je další smysl hry? Flashback. Jediná věc, co se ve hře má dělat, je sekat trávu. End a flashback. Tamhle to vypadá jako konec mapy. Jestli tam bude prostě neviditelná stěna, do který narazím, tak nebudeme kamarádi. Říkám to na rovinu. Za zvuk za mnou. Nezajímá mě to. Oh, můj bože! Tady zabít! Na mě! Zmáčky to! No, vidíš! Zabila jsi svýho prvního klauna. Po týhle hře asi zabiju sebe. Já jsem si uvědomil, že už nejsem tak mladej, abych mohl říct, že jsem mladej a hladovej. Jsme mladí hladoví, projíždíme v okolím, den o denně deja vu, deja vu. Já tě nenávidím. Takže sorry, jestli jsem ti zvedl tlak.
tohle to mě oprávnilo střihnout tvůj videoklip do tohohle videa. Děkuju. Yeah. Děkuju pěkně. Něco jako, že pokaždý, když nedáš skok, jo, tak se musíš napít a pak budeme končit tak, že prostě nebudeme ani schopni to hrát. To bude tak dobrý. Kamo, teď kdybys propadl normálně. Gamere, vlez tam, aby si zachránil mýho syna. Ne, to je i můj syn, my hrajeme oba dva. Gamere, udělej to pro mě, vlez. Ježišmarja, teď ho to úplně rozbodá. No. Gamere, vlez tam. Ono tě to, ono tě to nabodne a to dole, co uprostřed, tak to je miska na krev. Aha. Gamere, vlez tam, no tak, udělej to pro mě. Ono to nejde tam vlíst. Tam škoda. Musíš dát dítě. Starý tváře, nový tváře. Je tady prostě spoustu lidí, který známe a máme z toho nějaký pocity, které nás nezajímají, protože holuby nemají pocity. Nejsme ale holuby. Kolikrát mám říkat, my nejsme holuby. Já jsem holub! Já se cítím se 45% jako holub, z 20% jako muž a z 48% jako žena. Umíš ty vůbec matiku? Takže, wow, ty jsi právě řekl, že můj gender musí být tvořen ze 100% a nemůže to být třeba 140? Wow, já tady vůbec nemusím být. Nemusím tady být? Opovrhuješ mým genderem? Jsi velká holka už. Ty už to nechám. Promiň, já už to neudělám. Dobrý, ty jsi to po něm hodil. Hezky. Ty jsi strefil. No, já nejsem jak ty. Jo, tohle jsou veřejný záchody, ne? Ne kadění na veřejnosti. No, co teď? Neděj to. Zapomínáš na to, že já to nepodělám. O. Nice. Tohle to poprosím o replay. Poprosím o replay, jak tohle to House přesně řekl. Zapomínáš na to, že já to nepodělám. O. Ne. Gamer C4. Použij C4. Použij C4. Gamer, zachraň mě. Ježíš, hálím. Měl jsem to tady, to vedle tebe, utíkej pro boha. Ne, teď já umřu. Oh. Použij C4, teď ji použij. Jo. Keď nevieš anglický text, že ako si ho nepamätáš, tak treba japončinu nahodiť. OK. Always looking, carry on, bring me in those drinking on. Always looking, carry on, bring me in those drinking on. A refren, poďme. Sprinter it on, sprinter it on, comes on. Já bych ti hrozně rád řekl, že mi to pomohlo, ale jsem v tom pořád stejně špatnej a neumím úplně moc driftovat. Mám konspirační teorii. Konspirační teorie s Mentem. Intro, rozjet jingle. Rozjet jingle? No prostě, mám konspirační teorii, aby jsme se k tomu dostali. Co když holky chodí na záchod ve více lidech? Jenom kvůli tomu, že vidí takovou realitu, kterou my nevidíme. Jo. Yep. Tak to je. A co když to tak vážně je? Ne, nebojím se Boha. Já jsem nestihl odpovědět. Nestihl jsem odpovědět na to, jestli se bojím Boha, je to špatně nebo dobře. Dobrý, rozptýlil jsem ho, takže jedeme rychlejc. Yeah!
úplně se vypne ta hra. Hra! Co jde zabít? No tak se rozhodl nás zabít, tak ho za to nebudeš soudit, ne? Je to hodný clown, jdeme pryč, nebudeme je obtěžovat, tak. Prosím o slow motion a o to, jak tam byla naděje. Takže ona má možnost se změnit ve Spidermana. Takovýho trošku zmutovanýho. Pojď sem. Tak pojď, naběhni na mě! Aha, tak ne, promiň, já to tak nemyslel. Vajla, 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 vajla! Vajla, vajla! Ale musíš zatáčet, musíš se soustředit. Ano, ano, ano. Jako chlapi nevědě robit dvě věci naraz. Pojď na pohodu a přímo. Ty jsi fakt retardovaný! Dej to dolů! Musím najít alternativní způsob hraní na kytaru. Jsi první! Já vím! Moje hudba funguje! Pane, já to musím vyhrát, tohle už jsem. Další závod, jdeme na Mustangu. Ne, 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 nechcem narazit do závodu! Jeď, pojď, jes, ještě nejsi ani v půlce. Moje hudba je totiž tak špatná, že to lidi nutí dojet do cíle, aby ji nemuseli poslouchat. Tak pojď! Pozeraj žigule, jak ma predběhá, koukaj. To byl starý Nissan GTR. Ale v pohodě, to nikoho určitě neofenduješ, když to řekneš. Ale ještě, že toto nemám doma. Už jsem v polke? Už tam budem? Už tam budeš? Už tam budem? Už tam budem! Cíl! Už tam je cíl! Jo? Jo! Já jsem to vyhrál, že? Jo. Chci říct špatnou věc. Z nějakého důvodu si nazbíral penále, který je větší než ten zisk za ten závod. Tady máš svoji kytáru. Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě. Dal jsem za ní celý tátu vplat, no, tak je tvoje. Na. Co se bude dít teď? Je čas skončit. Ne, ne, ne. Ne, ne. Ne, to si neudělal. Ne, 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 ne. Ne, Honzo, já to chci hrát. Já to chci dohrát, tuhle tu hru. Nech mě to dohrát, prosím. Prosím.